Ahoj, zdraví vás Ryba a vítejte po dlouhé době u 11. dílu PC Rata programku. V následujících dílech se budu věnovat převážně hardwareu počítačů, konkrétně budu natáčet návody na výměnu počítačových komponent a dalších věcí. V dnešním díle vám ukážu, jak si vyměnit grafickou kartu. Abychom se dostali dovnitř ke komponentům, budeme muset sundat kryt z pravé strany skříně. Pro upřesnění je to pravá strana z pohledu od zadních konektorů. Kryt je připevněný dvěma šroubky a k většině krytům na skříně se dodávají šroubky, které se dají povolit rukou. Takové tu mám například já. Pokud přeci jen nejdou povolit rukou, dá se použít šroubovák. Může se stát, že skříň neobsahuje tyto šroubky a jsou v ní jen standardní šroubky, které se nedají povolit rukou. U nich použijeme jen šroubovák. Po odšroubování horního a spodního šroubu sundáme kryt. Kryt stačí jen přitlačit a zatáhnout směrem doleva. Kryt pak vyjede a můžeme ho sejmout. Nyní už máme otevřenou skříň. Grafická karta se nachází ve většině případů ve spodní části základní desky a je připojena do PCI Express slotu, který je hned pod procesorem a nachází se nad všemi ostatními PCI sloty. U starších základních desek můžeme místo PCI Express nalézt AGP slot, ale s tím už se dnes moc nesetkáte, protože je zastaralý. Pokud to ale přeci jen máte, je potřeba si uvědomit, že do AGP slotu připojíte jen AGP grafickou kartu a do PCI Express slotu jen PCI Express grafickou kartu. Jaký slot máte, zjistíte tak, že si na internetu vyhledáte specifikace vaší základní desky. K vyjmutí grafické karty je třeba ještě sundat malý držák, který je připevněn u výstupu na grafické kartě. U mě je to tento černý plastový držák, který se dá sundat bez pomocí šroubováku. Stačí jen zmáčknout pacičky a vyndat. U některých skříní je držák připevněn i šroubem. Ten stačí jen odšroubovat a držák pak stejně sundat. Jakmile máme sundaný držák, můžeme už vyjmout celou grafickou kartu. Některé PCI Express sloty mají na pravé straně zámeček, který zabraňuje vytažení grafické karty. Takže pokud karta nejde vytáhnout, tak je potřeba zámeček zamáčknout a tím kartu ze slotu odemkneme. Já na slotu zámeček mám, ale pod chladičem grafické karty není vidět a těžko se k němu dostává. Takže pokud se k němu prstem nedostaneme, pomůžeme si třeba šroubovákem, jako to dělám já. Slabě zatlačíme a druhou rukou grafickou kartu opatrně vytáhneme. Není to nic složitého. Vytahujeme ze slotu, jako kdybychom například vytahovali flešku z USB. Nyní jsme grafickou kartu vyndali. Teď si můžeme všimnout zámečku, který se pod ní nacházel. Pokud je k němu dobrý přístup, tak takhle za něj stačí zatáhnout, abychom mohli vytáhnout grafickou kartu ze slotu. Teď si můžeme všimnout, jak vypadá PCI Express slot. Vždy je označen odlišnou barvou, než mají všechny ostatní sloty. Většinou je to černá a nebo třeba hnědá. Grafiku, kterou jsem vytáhl, je Nvidia GeForce 8600 GT. Sice to není žádná sláva, je to pěkně už stará grafika, ale na natočení mého návodu stačí. Budu ji měnit za novou Nvidia GeForce GT 730, která má na sobě už aktivní chladič. Grafickou kartu zasadím do slotu, konektorama směrem ven ze skříně. Stačí se do slotu správně trefit a pak kartu zamáčknout. Zámečku si není teďka potřeba všímat, protože při zamačkávání karty se zamkne sám. Jakmile zámeček cvakne, karta je správně připevněná. Není potřeba používat velkou sílu. Pokud něco nejde, tak si radši kartu vytáhněte a zkontrolujte, jestli ji něco nepřekáží. Velkou silou by se mohla poškodit akorát základní deska nebo samotná grafická karta. Jakmile máme kartu správně zasazenou, můžeme zpátky nasadit držák nebo ho přimontovat. Pokud skříň teda držák nemá, tak stačí grafickou kartu přišroubovat k bedně. Zasuneme kryt a přišroubujeme ho a máme hotovo. Připojíme k počítači kabely a jestli je grafika správně připojená, zjistíme po spuštění počítače. Pokud se obrazovka rozsvítí a objeví se logo, vše je správně.
Doufám, že vám tohle video pomůže a děkuji za shlédnutí a uvidíme se v dalším díle.